Ahoj, moji milí, já vás vítám u vlogu. Jsme teda doma. Dneska je již 16. to znamená domrsták, čtvrtek. My jsme teda přijeli už v sobotu večer. Ale zatím jsem se natáčela, protože jsem stříhala, zatím jsem pro vás stříhala vlastně pouze včera jsem stříhala ty mořský pany. A Čenguam ne. A dneska stříhám ty vodní hrátky. A ještě další videa jsou teda přede mnou, budu stříhat ještě. A my jsme se právě vrátili z města, přátelé. Tady máme Tresku. Teríko, udělej papa. Tady. No. My jsme se právě vrátili teda z města. Byla jsem s Kačenkou u zubaře. A no, protože Kačence se udělal váček, nateklo jí to, jak jí roste ten novej zub druhej. Takže teďka ve 2 hodiny máme jet znova. Teďka je 1:45, takže vyložím akorát nákup. My jsme byli na nákupu teda v Kauflandu. Koupili jsme teda nákup za 98 euro. Já jsem vynesla teda všechno nahoru, nechala jsem v autě pouze pití, to teda vynese táta, až přijde teda, dneska má denní, on má do 8. Myslím, že do 8 dělá. Se schválně mrknu. Ano, do 8. Takže by to potom vzal ty dvoje minerálky. A já teda dneska vařit budu akorát špagety pro Kačenku se špagetkou. Jinak mám tady zbytek těstovin, to bych nějak zapekla, ještě nevím přesně. Ano, tady jsem si koupila barvu na vlasy, koukám. Tady máme zmrzlinový oplatky, prostě spoustu věcí. A chtěla jsem vám ukázat vlastně, Kačenka si koupila tady dinosaury. To jsou takový ty samolepky, které se vlepujou. Ono to je teda určení od 4 do 7 let, ale přeci jenom ty dinosaury my neznáme, tak pro nás to nebude jako taková hračka zase. Tady vidíte vlastně ty samolepky. Teresko, kde je Kačenka? Tady. A ještě jsem vám chtěla ukázat jednu věc. My jsme ještě koupili pro Teresku krásnou teplákovou soupravu. Ahoj! Ano, takže Kačenka vyndá. Já jsem jí dala do té tašky od H&M-ka, vy? Ano, a nebyli jsme v H&M. Ne, my jsme byli ve sportu přímo v Adidasu. Ano, to mají teplákovku. Ano, a to je ona. A rovnou bys si mohla vyzkoušet, Terese, co říkáš? Ano. Ano, to je tvoje. My jsme koupili tu teplejší. Ano, tady vlastně vidíte účet. A má kapucu. Intersport Hahn, teda se to jmenuje ten obchod. Stále 37,99. Ukaž? Ta je krásná, viď tady? Ano. Je růžová, oni měli i šedou. A pak nám paní řekla, že mají i jiný barvy. A měli i malinko slabší, a to byla moc veliká. Ano, ano. 92 tak. Bylo. Takže to je vlastně taková další, už druhá Adidas souprava pro Teresku. A my vám teďka Teresku ukážeme v ní, viď tady? Ano. A pak ano. Ježiši, mi to kurvičku. Já, jo? Tak, tady máte teda Teresku. Moc si tady nevšímejte toho našeho okolí, je tady jako nepořádek. A ta teplákovka jí fakt sedí. A jako. Ona umí skákat. Ano, to je Teresky a Kačenky švihadlo, viď, z Plzně. Udělá. Ano, udělej hopy, tedy. Uděláš hop? Hop. Jak včera, ano. Hop. Tereska se totiž naučila skákat sounož. A hop. A hop. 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 Takže to jsou ty tepláčky. Takhle jsou na tkaničku vlastně růžovou. Je to ta teplákovina. A takhle vlastně vypadá ta bundička. Je do nápletu pouze na rukávech, dole je to vlastně takhle volný, je na zip. Je taky teplejší vlastně a s kapuckou. Kapuce je futrovaná modrou a stejně jako teda jsou tepláky. A tady už vlastně vidíte cenu, 92 velikost, takže to je 18 až 24 měsíců. Cena 37,99. Tak. Takže Intersport Hahn, no. Má kapsičky, koukám. Takže vyskáme. Tak a Kačenka vám ještě chtěla ukázat teda ten sticker heft, neboli teda... To jsme dinosaurama. To je sešit se samolepkama, viď? Ano, tak jdeme na první stránku. Teresku, ne, podsobně mi to. Ty jsi takový. Tak. Tak tohle je ta první stránka, to je Tyrannosaurus Rex. Teresko,
Nezlob. Tak a já vám chci ukázat, ten sešit, jak vypadá. Ano, a tady je napsáno mit über 300 stickern. Mhm, to znamená přes 300 samolepek. A jak vidíte, je to teda už od 4 do 7 let. Ale my teda dinosaury neznáme, tak my se rádi přiučíme. Tak, tohle je ta první stránka a tam je Tyrannosaurus Rex, myslím, že jsme dle. Protože tam je víc takových druhů. Hej, je to moc Ravensburg. Okej, okay. No ty mají dobrý knížky, viď? Jo. A tak tady... tohle, to je zajímavý. Ano, to kde žili dinosaury, jaký kde. Ano, tady vlastně máme ty kontinenty, viď? A který kde žil. A tady jakhle, jak vypadal vlastně podle té kostry, viď? Kterou teda ano. Složili. Okej, okay. Diplodocus. No. To je úplně těžký. Jo, a tohle to... Tyrannosaurus Rex. No. A tohle ty jsou podle mě latinský názvy, že by to mělo být ve všech zemích stejný ty názvy, jako. Takže... No a když se podíváme dál, tak tady vlastně... Tady se lepí dinosaury. Ano, to je vlastně, jo. To je vlastně ten samý systém, jako vlastně s těma domečkama, že tam vylepuješ. Veď do toho prostředí ty samolepky. Tady je dinosaur. A tady vždycky si o něm něco můžeš přečíst, nebo Wer waren die ersten Dinosaurier? Ano. Kdo byli první dinosauři? Ano, takže. Tady se taky lepí. Ano. A tady vlastně teda máme Teresku. Tereska už mi ukazuje další jídlo. Už jako jsem jí otevřela teda puding, ale Tereska se rozhodla ještě pro párky. Teresko to ne. Teďka jdi spapat ten puding, tu ten, a pak ti dám něco jiného, až to sníš, ok? Budeš to papat? Ne? Vodu? Tak na. Takže jako vodu. No Teresku je tady. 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 Jednou to, no. Takže jako rychle prolistuj, protože jinak nestíháme zubaře, víš? Ano, tak tady se taky lepí. Wann lebten die meisten Dinosaurier, kdy žili, viď? Tady, pod vodou dinosaury. Ano, wer lebte unter Wasser, kdo žije pod vodou. A poslední tady, wie erlegten Fleischfressen ihre Beute. Ano, a to je ten zub. Aha. A tady jsou už samolepky. Ano. No jako to nebude pro nás jen tak, viď? Stopy, stromy, jsou to všelaky ty přesličky, co dřív byly. Ano. A tohle to je teda všechno, teda ty samolepky, je tady spoustu, jak vidíte. To přeskočíme. A jak vidíte tady, to patří do moře a je to modrý. Mm. Jinak ten sešit teda stál 6,99. Ano, a měli tam... Z Kauflandu. Ano, tenhle máme, měli tam Foyavia. To tam měli. Ale ne, tenhle je úplně stejný. A pak tam ještě měli Bauernhof, který ani není napsaný. Ano, veď. A Flughafen. A Flughafen, letiště. Je za 5:15, za 5 minut musíme jít, takže ahoj, uvidíme se u zubaře. Já to budu rychle vybalit. Takže tady mám tady dole jednu tašku, nestíháme, čau. Tak my jsme zpátky ze zubaře, já si dělám tenhle časopis. Jinak u zubaře Kačenka dostala tady hopíka za statečnost a pak ještě tady ten válec, přátelé. Chceš ten válec půjčit? Ano, to je hopík. Ten dělá hopku, ty máš ti to ukázat chvilku. To je taková hlouda. To bych ti ani moc nedával, je nebezpečný. Ne, už to Tereza rozbila. A... Takže jinak s tím Kačenka vlastně jako nic nemá, prostě si nemůže proříznout akorát. Ten mám jí koupit tu vodu z drogery, Listerin a pak nějaký ten kamista, tak uvidíme. Musíš nemřít vytrhnout samolepky. Tak, a Kačenka jde na to, viď? Tak až to budeš hotový, tak nám to ukážeš? Ano, nevří tu jednu stránku. Ahoj, moji milí, je následující den. Takže to znamená 16. Ne, Kačenko, dneska už je 17. viď? Jo. Ahoj, moji milí, dneska je 17. pátek.
samozřejmě srpna. Už jak vidíte, je 10 hodin. My máme v 10.30 termín u zubaře. Kačenku znova v noci bolel zub. Má to ještě víc natekly než včera, takže půjdeme teda znova k zubaři. Uvidíme teda co a jak. A bolí už i ten zub teda jako vedle, tak snad si s tím teda něco udělá, protože jako je to teda nepříjemný, když každý den musíte tomu dítěti dávat ten medikament. Tak, jinak Tereska jde s náma, protože táta ještě spí. Ten sice dneska má volno, ale dospává. Tak tady máme kačku. Ahoj. Ano, kačenka má toho píka, co dostala včera od zubařky, viď? Já jsem si směla dvě věci vybrat. Aha. Ten hopík a auto. Ano, ten válec. To si včera si ukazovala, ne? Ne. No. A tady máme teda Teresku. Ano, Tereska má šatičky, ty nový na sobě, vy jste ještě ani neviděli. Ano, máš nový, viď? Ano. Má kabelku sebou, kde máš tašku? Tady. Tam vzadu. Je tam na zemi, aha. A kočáci brát asi nebudeš, ne? Tady. Matýsek má jít na hej. Matýsek nemá kalhoty. No tak to snad ne, Terry, ne. Co je moc, to je příliš. Necháme Matýska doma a jdeme, OK? Vem si jenom kabelku a jdem, jo? Matýsek nemůže jít s námi, když nemá kalhoty. Víš? Tak jdeme. Tak jdeme. Tady no. Mám ti ho tam dát? Takhle? Jinak tady ještě máme stále ty kufry a ty krabice, to teda Honza až teďka přijede. Má přijet buď to dneska, a nebo zítra, říkala. Musím ještě zavolat. Se to musí trošku sklidit. Takže my jsme v autě. Kačenka oblíká Matýskovi plenku. Je oblečená, super, protože aby nebyl úplně nahej, veď úplně do kutí. Tereska ho vzala úplně. No, Tereska si ho musela vzít sebou, no. Kočára jsme teda nechali doma, viď? Ty máš taky plenu, viď? A jedem. Takže jinak, přátelé, dneska máme 26 stupňů, ale je teda totální vedr, já si myslím, že musí být víc, ne, Kači? My teda stojíme tady trochu s takým polostínem. Ale jako je to náročné. Tady akorát okolo nás jel traktor, ten tady u nás zalejvá stromy. Stromy na tom jsou líp než my jako. Máte se jde připoutat, můžu říct. Takže kolik je čas? 10.17, takže vyjíždíme. Ano, přátelé, jsme tady. Jak vidíte, čas 10.26. Takže za 4 minutky tam máme býti. Tady, jdem. Napakanej Matýsek. Uklid si tu taštičku. Tak. Ježiš, to by pane věci. Ano, kačenka tě pomůže. A jdeme. Veď. Kačenka tady jak had, tady leze. Veď. A jdeme na to. Tak tady vidíte kačenku už u zubaře. Tady vidíte Matýska, poprvně u zubaře, viď? A tady na mě vidíte Terinku. Maminku, jak mi? A tady vidíte nás, viď? Tady. A co bude dělat paní doktorka kačence, Terin? Bude jí vrtat zoubek? Si ne, viď? Ne? Kačence bolí zoubek, viď? Co jí bolí? Zoubek, kde máš ty zoubky? Tam v puse, viď? Kuč. Takže přátelé, kačenka má po zákroku. Kačenka má teda ten zub v pytlíku dostala. Jak vidíte, zblízka ho ukážeme. Už je opravdu takový hodně záplatovaný. Kačenko, ukážeš tu pusu, ty tam máš teďka tu vačičku, takže teďka ne až doma. A kačenka si vybrala jako dárek, jako odměnu. Co jsi si vybrala? Prstýnek. Prstýnek, ano. A řekla doktorka, že jsem měla něco pro Teresku, tak jsem si vzala hopík, protože jinak bude můj věc, viď? Ano, Tereska dostala hopíka od kačenky, viď? Kačenka si mohla vybrat něco i pro Teresku. Jinak jsem teda úplně zapomněla říct, nebo jsem to říkala, že ti ten zub teda vytrhli.
On vlastně, tenhle ten, co tam vlastně rostl, nemá dostatek místa a nějak nemůže se proříznout celý, jo, asi tak půlka venku. A Kačenka vlastně má fakt jako nateklou celou tu pusu, tak se ta paní doktorka jakoby navrhla mi, jestli ho nechceme vyndat ten zub, ten, protože už je stejně říkala jako hodně vrtaný a vyspravovaný. Tak jsme se rozhodli, že ho vyndáme teda, takže ho paní doktorka vyndala. Kačenka byla statečná, viď? Nebrečela, vydržela to a jak říkám, dostala to taky odměnu, no. Takže teďka už by to mělo být teda dobrý, tak doufám, protože jako fakt to nejde neustále brát ty medicíny jako na tu bolest, to se nedá. Ještě do toho dneska toho horko, ty jako včera taky, a to ještě víc potom bolí, ne, ten zánět. Tak. A máme ještě 6:45 a jdeme na zmrzko, je Kači? Jo. Kačen se už nebojí. A Kačen, já jsem na všichni se přijdeš. To by si znala. Neví, to je vlastně. Tak tady je naše staveniště, stále nejsme hotoví. Vypadá to jako kdyby mělo pršet dneska. Já jsem teda zaparkovala auto tady u toho staveniště, aby se to mělo blízoučko. A jinak kromě toho, že teda jdeme na zmrzku do města, tak chceme ještě zajet natankovat nejdřív a po zmrzlince bychom zašli ještě do Edeky, nebo vlastně do Revy. Do Revy půjdeme a chceme koupit teda zákusek nějaký. A pak se teda uvidíme samozřejmě až doma, že? Tak tady se mi točí. Dvě děti a jeden muž. Jeden pán. Dvě děti. A jeden důchodce. Jeden muž. Dvě děti a jeden muž. Dvě děti. A druhá žena. Jeden muž. A dvě děti. A bude bouřka? Ano, už začalo. Ano. Už začalo. Bum bum. Jdeme domů. Bum, bum.